plavu si, ani nevím jak. Vždyť nemám prsa, nemám znak. Mám jen hlavu plnou ideálů. A mám rád vodu zelenou a pletu si jí s ozvěnou. Narážejí obě na stejnou skálu. Plavecké závody o třebovskou mašinku pro nejmladší plavecké naděje už v českotřebovském bazénu zdomácnili. Letos se konali již po osmé a v historii byl vynechán jen jediný ročník v nešťastném covidovém roce 2021. Také letos měli závody velkou účast asi 140 závodníků, okolí krytého bazénu bylo doslova zaplněno parkujícími automobily. Závodníci přijeli z široké oblasti východních Čech, například z Pardubic, Svitav, Náchoda, Chrudimi a podobně. Pořadatelem je plavecký oddíl tělovýchovné jednoty Lokomotiva, hlavní duší závodu pak Petr Hurich. Závodu se také samozřejmě zúčastnili i českotřebovští mladí plavci a objevili se také na stupních vítězů. Neplavou se jen závody jednotlivců, ale také štafety 6x25 metrů, které dělají závody zajímavější, zvláště v disciplíně kravlové nohy s deskou, která byla poprvé zařazena do loňského ročníku. Závody mají pro měření sil mladých závodníků velký význam, zvykají si na závodní atmosféru a mnozí si zde také vytvořili osobní rekordy. Je sportovní plavecký areál v Pardubice. Někdo musí z vás ještě dolů, jinak to nepovedete. Dva, to se tam vejde. Matyáš, běž nahoru, běž nahoru. Tak. Aha. A tak poprosím jenom poprosím do vítěze. Jdeme na druhé místo. Prosím vás, tam běžte pryč. Tam nemůžete fakt být na ty fotce. Usmívejte se tam na tu stranu. Jo, pizzu a dort, prosím vás. A další skupinu, další štafeta, 6x25 metrů kravlové nohy. Horentěl, já vám všem gratuluji. Ale není vás nic, než vás mělo být. Její vás 7, než jen vás být 6. Štafeta je 6x25 metrů. No jedno, ale je tady málo místa. Zase někdo pojďte dolů, jinak se tam nevejdete. My pořídíme větší skupky asi. Víš, nahoru na ten jde. Vy máte první právo si vybrat. Jsou tam samý ponožky. Měli jste to na nový závod. Výhová, počíva výhová, a dá tam do výhová. Dohromady, Lokomotiva, česká třeba. Hraju si s kaprým.
a tykám. Štikám. Řekni štiko modrošedá, proč voda mi pokoj nedá a proč mě láká. A proč mě láká, proč šťasten jsem, když do ucha mě chladná voda šplo ucha a cáká, a cáká, a cáká, a cáká. Love.